Jihočeský kraj přerozdělí v rámci kotlíkové dotace mezi Jihočechy minimálně 200 milionů korun. Za pobyt na Jihočeské záchytné stanici nezaplatili v minulém roce 2/3 klientů. Silničáři solí od letošní zimy silnice kolem Lipna, nově i z Černé v Pošumaví do Žilnavy. Je tu opět konec týdne a s ním aktuální magazín U nás v kraji. Vítejte u jeho sledování. Jihočeský kraj přerozdělí v rámci kotlíkové dotace v první výzvě 200 milionů korun. Evropské peníze půjdou na výměnu kotlů v rodinných domech. Zájemci se můžou ucházet o finanční podporu od 18. ledna do 31. března. Ekologičtější vytápění rodinných domů, to je hlavní cíl programu, který přináší peníze na výměnu kotlů. Jihočeský kraj se proto připojil ke kotlíkovým dotacím. Všichni žadatelé z Jihočeského kraje mohou podávat své žádosti, ten start je 18. ledna, poslední termín je 31. března. Ministerstvo životního prostředí vyjednalo s Evropskou komisí celkem 9 miliard korun na výměnu nevyhovujících ekologických zdrojů vytápění v České republice. Jihočeský kraj má k dispozici zhruba 300 milionů na tu první výměnu kotlů. Takovou částku chce kraj rozdělit do dvou výzev. Zájemci mohou už v zimě požádat o dotaci. My jsme tam připravili pro první výzvu 200 milionů korun a jsme připraveni to ještě o 100 milionů korun navýšit v případě, že ta poptávka bude vyšší. V regionu je podle průzkumu kraje 650 tisíc obydlí, která potřebují vyměnit neekologický kotel za nízkoemisní. Na jihu Čech odstartuje projekt 18. ledna. Žádosti o kotlíkové dotace bude možno podávat pouze elektronickou formou. Chtěli jsme předejít tomu, aby stály nedůstojné fronty žadatelů o tuto dotaci před krajským úřadem. Zájem je velký. Anketu na webu vyplnilo předběžně 1500 lidí. Zájemci si mohou stáhnout žádost na krajském webu kotlikovedotace.kraj.jihočeský.cz. Vyplní a potom včas odešlou. Ta žádost je jednoduchá, není to nic složitého a podstatné je, že bude rozhodovat termín podání té žádosti. Přesto se zájemci, kteří nebudou mezi prvními žadateli, nemusí obávat, že by nebyli úspěšní. Kraj předpokládá, že stovky milionů korun budou na výměnu kotlů v první fázi stačit. Já chci vyzvat Jihočechy, aby se o ty peníze Evropské unie ucházely, protože i díky tomu si zlepšíme životní prostředí a ovzduší v Jihočeském kraji. Celková částka na výměnu kotle v rodinném domě je maximálně 150 tisíc korun. Ta maximální výše podpory je 127,5 tisíce korun v případě, že byste měl nárok na dotaci 85%. Ta se podle typu výměny pohybuje od 70 do 85%. Příjemce dotace si výměnu kotle napřed uhradí sám. Ta dotace bude proplácena ex post po výměně kotle, po zaplacení veškerých dokladů tím žadatelem. Na kraji předloží kopie dokladů a úřad mu pak finanční podporu vyplatí. Já věřím, že kraj, který zvolil ex post proplácení, by měl v řádech týdnů umět proplatit dotaci na účty příjemců. Vyhlášení druhé výzvy kotlíkových dotací plánuje kraj na podzim letošního roku. Jihočeská záchytná stanice má problémy s neplatiči. Přes 60% klientů totiž za pobyt na záchytce nezaplatí. Dluhy opilců se ročně pohybují okolo 800 tisíc korun. Kraj přispívá i na provoz záchytky, ale peníze od neplatičů chybí hlavně záchranné službě. Takhle vypadá cela na Jihočeské záchytné stanici v Českých Budějovicích, která je jedinou v kraji. Pro silně opilé lidi tady mají 6 míst. Na záchytce se v roce 2015 vystřídalo hodně lidí. Hospitalizovaných bylo 1138 klientů a dalších 400 klientů prošlo ambulantně. Nejvíc lidí tady nespalo v prosinci, ale překvapivě v dubnu. Noc na záchytce stojí 1200 korun. Jihočeská záchranná služba se o opilce postará, ale většina lidí pak za pobyt platit nechce. Zhruba 2/3 klientů nezaplatí za nocleh na záchytce. Řada z nich jsou lidé bezdomová, adresy na radnici, řada z nich jsou cizinci. Někteří bezdomovci jsou na záchytce až 40krát za rok. Stanici provozuje Jihočeská záchranná služba, podporovaná krajem. Vymáhání dluhů na neplatiče nezabírá. Dokonce jsme si na to pořídili i vymáhačskou firmu, ale ta vymožitelnost se pohybuje někde kolem 7,5%. Na záchytce slouží sestra, pomocník a nablízku je i lékař. Někteří lidé zmožení alkoholem se sem vrací skoro pravidelně. Často to souvisí i se sociálními dávkami a s výplatami. Největší dluhy zůstávají za chronickými alkoholiky. Ze záchytky se dělají bezplatnou noclehárnu. Záchranka a kraj na to doplácí. My vždycky po několika letech odepíšeme tu pohledávku za jeden rok a pohybuje se od 750 000 do nějakých 850 tisíc. Zatím neexistuje recept na to, jak s alkoholiky neplatiči zatočit. Záchytná stanice se o ně musí postarat s ohledem na jejich zdraví.
Zástupce energetické společnosti předal ředitelce diecezní charity Michále Čermákové šek na 120 tisíc korun. Humanitární projekt Vodní kapky pomáhá už 4 roky obyvatelům afrického Konga k lepšímu přístupu k pitné vodě. Peníze půjdou na obnovu studní a opravy čerpadel. Patronkou projektu je náměstkyně hejtmana Ivana Stráská. Stát schválil žádost Jihočeského kraje o dotaci na likvidaci černé skládky odpadů v obci Hůry na Českobudějovicku. Vloni v srpnu tady někdo úmyslně založil požár, který likvidovali hasiči. Státní fond životního prostředí rozhodl, že přispěje na sanaci skládky. Měla by stát přibližně 10 milionů korun. Na likvidaci odpadu se bude finančně podílet kraj a obec Hůry. Silničáři můžou letos v zimě solit silnice kolem Lipenské přehrady. Údržba silnic je pro něj jednodušší. Díky změně používají po 30 letech chemický posyp. Pro řidiče jsou tak cesty v okolí Lipna bezpečnější. Začátkem tohoto týdne na Lipensku poprvé v novém roce sněžilo. Jihočeští silničáři poslali do oblasti posypové vozy se solí. Údržba cest v okolí Lipna je účinnější. Přešli jsme od listopadu roku 2015 na novou formu, to znamená chemickým ošetřováním, laicky řečeno solením. Sypače silnice rychle prosolili. Motoristé kolem Lipna neměli problémy. Auta jezdila po mokrých silnicích. Tak je to pozitivní zpráva především pro řidiče, protože silnice budou chemicky ošetřovány, to znamená, nebudou se na nich tvořit zmrazky, vyjeté ledové koleje. Letos v zimě napadlo sněhu zatím málo. Dřív se museli silnice v okolí přehrady ošetřovat jen inertním posypem, který nezabíral. Na rozdíl od ekologů většina řidičů změnu uvítala. Podpořili ji také místní obce. Víme, že špatný stav silnic byla veliká slabina tady na Lipensku. Nyní jsou silnice krásně upravené. Sypače se solí vyrazili v lednu na krajské silnice v okolí přehrady. Změnu prosadil kraj. Jsem velice rád, že se nám povedlo po 2 letech zajistit povolení, aby se mohli solit ve směru Černé Pošumaví na Frimburg až po Lipno. Novinka se týká i silnice druhé třídy, která vede z Frimburka na Světlík a Větřní, včetně odboček. Silničáři mohou nově používat sůl také na silnici první třídy. Doposavad jsme tam mohli solit pouze na výjimku, nicméně ředitelství silnic a dálnic nově získalo povolení a můžeme oficiálně teď už solit od Mokré přes Černou až do Želnavy. Jedinou výjimkou zůstává silnice z Černé v Pošumaví do Dolní Vltavice, kde se kvůli ochraně vodního zdroje musí silničáři obejít bez soli. Nový sklad posypu postavili v Mokré před Černou. Dobrý den. Hostem magazínu U nás v kraji je dnes náměstkyně hejtmana Jihočeského kraje Ivana Stráská. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den i vám, vážení diváci, a přeji hodně zdraví a štěstí v novém roce. Budeme ho potřebovat. Já se rovnou zeptám na téma toho dnešního dne, toho natáčení, a to je Jihočeská záchytka. To znamená, v jakém režimu momentálně funguje ta Jihočeská záchytná stanice? Je to jediná stanice, která je vlastně na území kraje v Českých Budějovicích? Jihočeská záchytka funguje pod zdravotnickou záchrannou službu, je skutečně jediná v celém Jihočeském kraji, takže potenciálně se nám sem mohou dostat lidé z celého Jihočeského kraje. Je to náročné personálně, náročné fyzicky a náročné samozřejmě finančně. Kolik lidí zhruba za rok se vystřídá, když to tak nazvou, na té záchytce? Je to něco přes 1000 lidí. Ta izbička pre opilců, jak říkával Vladimír Menšík, samozřejmě se musí platit. Je to tuším 1200 korun za ten pobyt, za tu noc. Jsou tam u toho služby lékaře, protože ne u všech to je jenom pouhý alkohol a potřeba spánku. A proto říkám, že to je velmi náročné. Co se týká té náročnosti finanční, kraj a samozřejmě i záchranná služba dotují nějakým způsobem provoz, protože ne každý z těch nocležníků, když to tak nazvu, zaplatí. No, ono je to tak, že dneska většina nocležníků nezaplatí. Ten počet neplatičů se pohybuje zhruba kolem 60%. Je to víc než polovina tedy těch, kteří tam nocují. A pak je třeba si taky říci, že velmi často jsou to stejní lidé. A typicky stejná kategorie lidí. Jsou to lidé, kteří se tam vracejí, lidé, kteří nemají stálou adresu. Je problém je vůbec jako najít. Jsou to cizinci.
A z toho vyplývá potom to, že zůstávají pravidelně každoročně pohledávky kolem 750 000 za těmito lidmi. My se samozřejmě snažíme vymáhat, ale jenom tak jako takové varovné číslo, ta vymahatelnost je kolem 7%, 7,5%, což je tragické, takže my vždycky jak po 3 letech tu pohledávku odepíšeme. Samozřejmě po marném snažení. To znamená, že se s tím moc dělat nedá. V podstatě už jste zkoušeli různé firmy nějaký způsob najít, právě abyste ty peníze z těch lidí dostali, aby nezneužívali v podstatě tu záchytku. Tak já si myslím, že je zneužívána, že ten systém by možná měl být nastaven tvrději. Já jsem příznivcem veřejně prospěšných prací v takovýchhle případech. Otázka je, co potom s takovými lidmi, které potom ani nenajdete, že jo? kteří opravdu jsou bezdomovci a ta záchytka je pro ně takovým příležitostným pokojíkem pro vyspání. Ale samozřejmě zkoušeli jsme vymáčské firmy. On to dneska už ani z těch vymáčských firm nikdo nechce, protože ta schopnost vymoci tu pohledávku je minimální. Jak náročná je podle vás ta práce těch zaměstnanců v podstatě na záchytce? Ta práce je velmi náročná. Ti lidé se někdy chovají, nedokážu ani říct, jako zvěř, protože bych tím urazila zvěř, a dochází i k ničení toho zařízení. Ten lékař samozřejmě si musí poradit, ta personál si s tím musí poradit, takže ta práce vůbec není příjemná. Někdo si možná myslí, že na Silvestra je těch klientů nejvíc, že to je prostě jenom problém Silvestra, nebo dejme tomu konce školního roku, vysvědčení děti a podobně. Je to tak, nebo opravdu je tam plno, v uvozovkách plno, na té záchytce prakticky během celého roku? Je mi líto, musím konstatovat, že tenhle problém je celoroční. Lidé pijí neúměrně, nemírně, pořád. V podstatě, když se zeptám na ty opakované návštěvy některých klientů, to jsou lidé, už jste to mluvila, často bezdomová, přihlášení někde na radnici. S těmi asi těžko se dá zacházet, jinak vy je musíte nějakým způsobem dostat na tu záchytku a asi musíte je mít pod nějakým lékařským dozorem, protože pokud by se, nedej bože, stalo něco takového, že by měli vážné zdravotní problémy, tak by z toho mohl být problém i pro tu záchytku samotnou. Tak ve chvíli, kdy je tam policie, protože většinou to bývá policie, kdo je přiveze, tak v té chvíli my jsme za toho člověka zodpovědní a musíme udělat všechno pro to, aby to své možná delirium přežil ve zdraví. Z vašeho pohledu stačí kapacita jeho české záchytky? Tak zpravidla stačí, jsou to ojedinělé případy, kdy je těch lidí víc, pak musí vypomoci jiné zdravotnické zařízení, ale stačí. Tak jo, já vám moc děkuji za rozhovor, budeme si přát, aby těch lidí bylo méně. Díky. Docela určitě děkuji. Hezký den.